Tak jsme s Honzou naše oblíbené pózování posunuli do jiné polohy. Doslova do jiné kategorie. Kategorie hráč šance extraligy. Tu v letošní sezóně opanovala Plzeň, která by ve svém kádru našla určitě řadu aspirantů na toto ocenění. Určitě, za mě třeba Douda, Mejdl, ale finálový soupeř Karviná. No určitě, Pacl, Solák, legendární Martin Galia. No, do lovu sice vrátil třeba Pavel Horák. No, to jsou legendy, ale extraligou táhlo i řada mladých hráčů. Ano, Matěj Havran, Jaroslav Trkovský. No, aspirantů na vítězství je skutečně mnoho. Ale vyhrát může jenom jeden. Složení tří nejlepších hráčů uplynulé sezóny jakoby potvrdilo, že Plzeň a Karviná v posledních letech vládnou šance extralize. Zatímco minulou sezónu skončil Dominik Solák třetí, letos celou anketu opanoval před druhým Jakubem Doudou a třetím Tomášem Nejdlem. Solák byl na spojce k nezastavení a svými výkony výrazně nasměroval Baník do finále extraligy i dvojfinále Českého poháru. V lize nasázel 151 branek a výraznou roli hrál také v play-off, tedy až do čtvrtého zápasu finále, který kvůli zranění klíční kosti nedohrál. Věřme jen, že rekonvalescence proběhne co nejlépe a brzy Sola uvidíme na domácích i mezinárodních palubovkách.